Sparta potvrdila roli velkého favorita a veze se skrvené 3 body, ale pane trenére Vrbo, nemrzí vás přece, že jste se strachovali opět až do úplného konce a nerozhodli jste třeba už té první půli, kdy jste měli hodně šancí a měli jste míč ve svých rukou? Tak ne, rukou na nohou. Na nohou, pardon. Ale ne, máte pravdu, že my v první poločase jsme dominovali, ale neměli jsme žádnou šanci pořádnou. Jedině nastřelený břevno Hanskem, ale jinak ta útočná fáze naše byla neplodná a my jsme vlastně ani žádnou pořádnou golovou příležitost neměli. Naštěstí v druhém poločase možná se to víc zjednodušilo, víc jsme se dostávali do situací, samozřejmě i Karvina byla potom v situaci, kdy prohrávala, tak to víc otevřela. Tak to byl fotbal, který byl hodně otevřený a my jsme nakonec ten výsledek ubojovali. A se vás hodně mrzí ta inkasovaná branka, která přišla v zápětí vlastně po vašem druhém gólu. Opět něco podobného jako třeba s Teplicemi. To je obrovská chyba. Samozřejmě zkušený manšafty, který takhle ten zápas udělají, že si dají druhý gól a teoreticky prvních 10 potom gólu by měli tu hru kontrolovat, tak my už po druhé, jak říkáte vy sama, jsme si to hnedka zkomplikovali a je nenormální, abyste dali gól a za minutu dostali. To je, a ještě kdyby to bylo 6-0, no tak dobře, ale za stavu 2-0 si nechat gól je obrovská chyba a to nás strašně mrzí, že se to opakuje, to je šílenost. Opět vám vyšla sázka na Matěje Pulkraba jako Žolíka, který první gól dal a na druhý přehrál. Neříká si o základní sestavu znovu a více a hlasitěji? Tak my jsme už zvažovali, jestli ho postavit do začátku na druhou stranu. Nám připadá, že Pulky, když nastoupí, tak to strašně oživí a strašně nám pomůže. Vždycky, když nastupoval od začátku utkání, tak prostě nebyl v té hře tak vidět, jako když nastupuje v průběhu utkání a kdy je čerstvé a kdy vlastně nastupuje proti mužstvu, který už má nějakých 50-60 minut za sebou a nám to připadá, že právě to je jeho obrovská síla, že tam přijde jako čerstvý hráč a dokáže potom využít té svoje síly a samozřejmě i postavy a vlastně nám ty zápasy rozhoduje, což samozřejmě je super a já jsem rád, že to tak je. V pondělí oslavíte své narozeně, tak vám chci pogratulovat a hráči vám taky asi pogratulovali tím, že vám získali 3 body nakonec na horké půdě v Karvině. No sice ano, ale šedivej jsem z toho hrozně. Dobře, tak děkuji za rozhovor a gratuluji ještě jednou. Děkuji vám. Děkuji.